Nejen vyndávací zuby, kterými baví děti, nebo trefné hlášky, kterými glosuje zápasy, ale především precizní práce v brankovišti. To všechno patří k hokejovému světoběžníkovi Radku Smoleňákovi, který za sebou má angažmá ve všech nejlepších ligách světa. Nejvytíženější útočník hradeckého Mountfieldu v letošní sezóně také obléká kapitánské C-čko na dresu. To, že je kapitánem, jako výraznou změnu ale nevnímá. No, já si nemyslím, že to je nějaká úplně extra změna pro mě. Já budu furt stejný a myslím si, že ten, kdo mě zná, kdo mě zažil v kabině nebo na ledě, tak ví, že jsem celkem hlasitý a snažím se být jeden z těch lídrů a určitě se nezříkám nějaký zodpovědnosti, takže to, že mám C-čko na dresu, je pro mě je to hezká věc, když člověk vidí ty kapitány, co tady byly před mnou v Hradci, ale na druhou stranu tu práci musím dělat furt stejnou. Radek Smoleňák patří mezi velké oblíbence fanoušků. S pokorou říká, že je rád, že ho fanoušci přijali a nejen jeho. Na dotaz, jak vnímá, že je miláčkem hradeckých fanoušků, odpověděl s úsměvem na rtech. A nemyslím miláček úplně, myslím milášek spíš. jsem za to rád, že fanoušci mě vzali za svého. Přece jenom jsem přišel před 2 rokama v půlce sezony a nějaký ten vztah jsme se museli vybudovat, ale já si myslím, že ty fanoušci jsou na to i výborní, že stojí za každým z nás a my to v té kabině takhle cítíme. A je to jenom na nás, jak moc si získáme na svou stranu, nás opravdu za náma stojí, ať se děje, co se děje, nám dokázal to i v tom Gradcu, kdy to byl jeden z nejhezčích zážitků v hokeji, co jsem zažil a doufám, že nás budou mít ještě radši, když začneme vyhrát ještě víc zápasů a dotáhneme to do nějakého cíle, o kterém tady všichni sníme. Radek Smoleňák teď veškeré síly směřuje k hokeji, tak, aby mančaft nazbíral co nejvíce bodů. Tak určitě jsme chtěli mít víc bodů, než jsme pozbírali. To je jedna věc. Druhá věc je stránka nějaký tý hokejovosti a toho, co předvádíme na ledě, protože si myslím, že některé zápasy jsme si prohráli vyloženě sami. A když se člověk podívá na různý ty statistiky, v kterých každý teď leží, tak máme nejvíc střel v lize, nejméně jich proti nám. Bohužel prostě jsme v takové fázi, kdy dostáváme hodně laciné branky a naopak my je nedáváme. Takže myslím si, že když půjdeme furt po té stejné cestě a půjdeme tomu naproti, tak se to zlomí a bude to dobrý, já v to věřím. Kromě hokeje si Radek Smoleňák nově užívá ještě jednu velmi příjemnou roli. Ve svých 32 letech se stal poprvé otcem. Tak já jsem nadšený, teď těm malým už 4,5 měsíce a neskutečně to letí a opravdu ten, kde je rodič nebo jednou se stal rodičem, tak ví, jaký to je pocit, když ráno vstane kde v té postilce a malý vždycky je úplně rozzářený, že nás vidí, takže přál bych to každému a myslím, že to zvládáme super, manželka je výborná, já se snažím dělat všechno, co můžu, ale samozřejmě nebudu asi nikdy tak dobrý jako moje žena, ale snažím se malýmu vytvářet ten nejlepší komfort, co můžem a doufám, že ještě se rodina rozroste.